racionálně si říct, hele, už to nemá cenu, já chci odejít vlastně jako na vrcholu, nebo jako nechci podat nějaký špatný výkon. Jak je těžké tohle rozhodnutí udělat? No pro mě to bylo obrovsky těžké, protože byť mi je 32 let, tak já jsem se letos cítil opravdu jako mnohem líp než v 20 letech. Tak vlastně mě sundala chřipka, která mě ani vlastně nenapadla. To byla ta poslední možnost, která by mě napadla, že v létě dostanu nějakou chřipku a že nebudu moc závodit. Mm. A, a to je přesně ten, to je přesně ten, ten malinký krůček vlastně od uh, obrovských úspěchu nebo od úspěchu, a totálního selhání. Moderní technologie, které se dají využívat na tom tréninku, Češi to nedělají, Češi jsou prostě konzervy. A, a problém je, že ty trenéři jsou většinou i jako starí trenéři. A nebo, když jsou mladí, tak se nechtějí vzdělávat, jo, prostě razej tu teorii, fungovalo to v 80. letech, v 90. Letech, bude to fungovat i teďka, mm -hmm. jo, kdežto na tom západě můžeme vidět Švýcaři, Holanděni, Norové, kde byli před 15 lety, 20. 20. Kdy ty nevěděli vůbec, ty nám nesahali ani pokotníky, že jo, v té atletice, když se bavíme o té atletice, mm -hmm. a teďka jsou úplně kde jinde. A my nejsme Rusko, nejsme Amerika, aby jsme mohli Naložit na 20 kluků a z toho jeden přežije. A mě bude spokojený. Jo, tohle to my si tady prostě nemůžeme dovolit. Pořád jsou trenéři, kteří jako řeknou, pokud se nepozvracíš na tréninku, tak si netrénoval. Uh -huh, uh -huh. Jo, teďka prostě už jakoby jsou studie, kdy, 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 kdy se ví, že jakmile sportovec se dostane do téhle fáze, že zvrací na tréninku, tak už to je špatně, tak už jsme překročili tu hranici, tak to být prostě nemá. Jo, to má být kontrolovaný, měřit si laktáty prostě během tréninku, měřit si laktáty po tréninku, jo, a měřit si spánek, jak kvalitní mám spánek, jak dobře regeneruju, jakou mám stravu. Strava se tady vůbec neřeší. Prostě, jo. Na těch střediscích uh, si řeší všichni, uh, buď to si vaří sami, anebo prostě chodí jako do restaurací, kam teda nechodí, protože to je drahý, že jo? takže prostě hledají nějaké levné alternativy a tohle prostě, to je, to je špatně. Prostě ta, ta, ta strava to je základní motor prostě toho výkonu. A tohle, se neřeší. Suplementace se neřeší, to si dělají všechno prostě sportovci sami. Mentální stránka se neřeší, taky sportovci si řeší sami. Jo, takže to neřeší, protože zase to stojí nějaký peníze. Jo, takže tohle celý, celý, systém prostě je tady za mě takhle jako špatně, špatně nastavený. Je to, my si, my, si, hrajeme na profesionální sport, ale profesionální sport to prostě není. Vítám vás do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte elán a svěží inspiraci. Já jsem Michal. A jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory ovlivňující jejich rozhodnutí, jak dlouho zůstanou na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si samozřejmě určujeme každý sám. Přátelé, mým dnešním hostem je další atlet, profesionální sportovec z velmi speciální a jedinečné disciplíny. Víceboj, anebo respektive desetý boj, protože pro mě desetý boj je velmi speciální v tom, že má velkou a dlouhodobou tradici v České republice a já tu dnes mám skvělého Adama Sebastiana Helceleta. Adame, vítám. Krásný dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že vás tu mám a děkuji, že jste pozvání přijal. A Adame, já si dneska s váma chci povídat o tom, jaká byla vaše kariéra, ale především o dlouhověkosti, protože to mě hodně zajímá, to je vlastně ústřední téma tohohle podcastu. A protože vy jste tak nějak trošku... Oznámil, že možná budete končit s uh, vaší kariérou. Tak bych se chtěl zeptat, uh, jak to vlastně je. Končíte, anebo budete ještě pokračovat? Je nějaká šance, abychom vás ještě udrželi? V aktivní uh, sportovní šance. kariéře. <laughs> <laughs> šance, šance. Uh... Já si myslím, že šance už tam není, že už, že už to zabalím, už uh, ta hlava i trošku se na to připravila, jakmile ta hlava trošku povolí, tak by to bylo i jako nebezpečné, že bych si něco mohl udělat. Já jsem plánoval, že bych se ještě rozloučil deseti bojem v Talánc uh, ve Francii, uh, půlce září ale nakonec časově to tak úplně nezvládám, abych se na to připravil <kým> a nechci se rozloučit nějakým nedůstojným výkonem, řekněme, když už bych se jako chtěl rozloučit, tak nějakým výkonem přes 8 tisíc, na co jsem určitě jakoby letos měl, měl jsem na mnohem víc než na 8 tisíc protože jsem se cítil opravdu dobře a nemyslím si, že jsem ještě úplně starý, ale prostě okolnosti už uh, dospěly do takového stavu, že teda už jako žádná podpora by tam nebyla, takže už uh, by bylo opravdu těžké jako neprofesionální sportovec uh, pracovat a do toho dělat 10 bojů. Mm. To je zajímavé, že tam je spousta vlastně faktorů, které ovlivňují to rozhodnutí, že, jo? že to není, jak říkáte, vám je 32 let, to vůbec to je krásný, krásný věk. Takhle jako sportovní samozřejmě už pokročilejší se dá říct, ale stejně jako lidi ve 32 letech i mnohem později. Teď Honza Velebá, vlastně sprinter jako končil, já nevím ve 38 myslím tak nějak, mm -hmm, přesně jestli tak. se nepletu. Uh, samozřejmě je to jiná sportovní disciplína, ale mě, mě zajímá, já jsem vždycky obdivoval uh, vlastně to, že sportovci a lidi jako vy, kteří jsou v podstatě jako pořád v, v top formě, dokážou uh, velmi racionálně si říct, hele, už to nemá cenu, já chci odejít vlastně jako na vrcholu, nebo jako nechci podat nějaký špatný výkon. Jak je těžké tohleto rozhodnutí udělat? No pro mě to bylo obrovsky těžké, protože Byť mi je 32 let, tak já jsem se letos cítil opravdu jako mnohem líp než ve 20 letech. Jo, až, až jsem byl samotně, jako samotný překvapený, že jsem zdravotně zvládnul prostě dva desetiboje ve třech týdnech a nebejt prostě chřipky na, tý, na mistrovství Evropy, kde se vlastně, jako, kde se to rozlousklo, jestli budu pokračovat nebo ne, jestli se dostanu na olympiádu nebo ne. Uh, tak vlastně mě suněla chřipka, která mě ani vlastně nenapadla. To byla ta poslední možnost, která by mě napadla, že v létě dostanu nějakou chřipku a že nebudu moc závodit. Mm. A, a, to je přesně ten to je přesně ten, ten malinký krůček vlastně od uh, obrovských úspěchů nebo od úspěchu a totálního selhání. Jo, takový malinký kousek, já jsem opravdu byl ve skvělé formě, cítil jsem se dobře, věřil jsem si, že tam opravdu ten výkon udělám, že se dostanu na tu olympiádu, ale prostě najednou během prostě uh, několika několika hodin vlastně jsme se museli rozhodnout, že nebudu startovat a vlastně se mi rozplynul i ten sen i se na tu třetí olympiádu, takže hmm. uh, takovýhle kousek to byl, ale prostě uh, vlastně cítil jsem se dobře, takže to bylo to nejhorší, to mě na tom drásalo to nej, nejvíc, že jsem na tom byl dobře. Mm. A musím to vlastně zabalit, ale vlastně jsem to ani neprodal. OK, OK. No, já, já teď vlastně mě napadá ve fotbale například Tony Cross, který vlastně ukončil kariéru, teďko z Realu, končil vlastně ve 34 letech a taky úplně na vrcholu. Ten by mohl podle mě jako hrát další rok, dva minimálně jako na tak dobré pozici nebo v tak dobré formě. A tam je jako pro mě jsou vždycky dvě, dvě, dva ty pohledy, no, jako, že buď člověk si to dokáže vlastně ještě nějakým způsobem zdůvodnit a možná i když ty jako výkony klesají, tak prostě jako zůstane nějakou dobu. Ale bylo to opravdu jako to, to, ten důvod, to, že jste nechtěl by podat nějaký jako horší výkony, když říkáte, že vlastně zároveň jste byl v dobré formě. Mm. Já bych, jak, jak říkám, já už já jsem měl smlouvu do, do konce června, vlastně do té mistrovství Evropy, a, a pak už vlastně jsem nebyl profesionální sportovec, mm -hmm, mm -hmm. takže bych vlastně do toho musel už regulérně pracovat. A dělat deseti boj to prostě jako by nešlo. Jo? Takže to byl jako ten, ten hlavní důvod, jako kdyby to bylo na mě, já po té mentální stránce bych to určitě zvládnul a ještě bych mě to hrozně baví, ten desetiboji. Mm -hmm. Takže já bych to mohl dělat podle mě jako ještě, ještě řadu let. A, a tím, že jsem se cítil fakt dobře letos a vydržel jsem zdravotně veškerou přípravu a i ty závody hlavně, které jsou nejtěžší na to vydržet zdravotně. Tak uh, jsem se přesvědčil, že bych byl schopen to ještě dělat. No, akorát prostě tady ty okolnosti Jasně. mě donutily to rozhodnutí udělat jinak. No, já bych neměl problém tu kariéru ukončit, ale protože máme řadu dalších projektů, který jakoby se rozrůstají a už jakoby i po té mentální stránce už přemýšlím zase i na tréninku o jiných věcech než o atletice, což právě není jako úplně ideálně ideální do, do, toho profesionálního sportu. Tam opravdu je, člověk se musí soustředit na to jednu věc, kterou dělá, mm -hmm. jako když třeba skáče o tyči, protože taky jsem byl myšlenkama někde, někde jinde třeba nějaký trénink a udělal jsem si zranění, takže tam je potřeba být opravdu v přítomnosti a být na tom tréninku a já už jsem těma myšlenkama přemýšlel nad, nad dalšíma věcma, takže to nebylo úplně dobrý, takže já už jsem si tak jako nějak předběžně říkal, že udělám hezký výkon, dostanu se na olympiádu, udělám hezký výkon na olympiádě a možná nebo pravděpodobně to zabalím i tak, takže hmm, hmm. tady z toho důvodu. Ale jako kdyby, kdybych jako chtěl to dělat ještě nějakých pár let, tak bych se toho vůbec nebál. protože jako zdravotně bych to určitě dál, to si věřím. On, on ten deseti boj je v tomhle tom milosrdný, bych řekl. tím, jak to je tak komplexní disciplína, tak všestraná, tak to tělo opravdu musí být jako na 100% připravené jako zvládat uh, veškeré možné pohyby, veškeré nebezpečné pohyby. A uh, deseti bojáři zrajou až kolem T30, nebo T30, ten okay. nejlepší věk je kolem 26-27 let takže i když teďka se taky jako posouvá jo, už ta, ta, ta hranice jako deníš de, de ale uh, byli mistři světa ve, ve 32 letech, uh, osobní rekordy se dávaly ve 32 letech, uh, Damien Warner vyhrál olympiádu v Tokiu 32 let, takže mm. uh, a i vlastně si furt si běhá i sprinterský osobáky, takže i ta rychlost, uh, to, jak se tvrdí, že s věkem klesá, tak uh, já si myslím a mám takový názor, že když se udělá dobře trénink, když se udělá dobře silový trénink, Uh, tak ta rychlost se dá pořád jako udržet um, i, i, i zlepšovat uh, s tím věkem. Jo? Samozřejmě ne, ne v 50, ale prostě pořád si myslím, že ten věk 30 a přes 30 je ještě jakoby je, je v pohodě tady na tom. Mm, já tady jsem s tím uh, s váma naprosto souzním. Já jsem zrovna včera jsem dával na Instagramu příspěvek, kde jsem se snažil právě vyjádřit takový můj pohled na věc, jako na, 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 tělo, jakým způsobem, vlastně konkrétně na ohebnost, jo? protože taky jste zmínil rychlost. Já mám toho názoru taky, že obecně je přijato, že lidi už v pokročilejším věku jsou méně ohební, méně flexibilní, že nedokážou prostě získat teprve jakoby v nějakém pokročilejším věku ohebnost a, a pružnost. Já si myslím, že je to všechno, ono je to takový kliše, je to v hlavě, ale je to opravdu v hlavě ve smyslu toho, jak si jako přemýšlíte o tom tělo, těle jo, a jakým způsobem s tím tělem zacházíte. Uh, takže s tím, co říkáte, naprosto souzním, Jo. Tam je ten největší problém uh, po té třicíce u ženských, hlavně, že jo, protože ženským začnou uh, těkat biologické hodiny, takže ta hlava taky už jde trošku jiným směrem. Ale i u těch chlapů. Uh, Potom už po té psychické stránce je problém ten, že přesně už se soustředí na jiné věci, že už třeba mají rodiny, já jsem to zažil sám z vlastní zkušenosti, že když se mi narodil, narodil dítě že a pak druhý, tak už prostě taky přemýšlím trošku jinak a už atletika není jako sport, kterým který by se člověk uživil takže už jsem začal i tady pod té stránce přemýšlet trošku jinak a už jsem taky chtěl být s rodinou a taky zároveň jsem už nebyl ochoten tolik riskovat, jako mm. když jsem byl mladší. Jo, už jsem prostě, bylo to znát třeba na skokovou která je jako opravdu nebezpečná kor jako pro nás, protože nemáme tolik prostoru, času to trénovat, <coughs> protože tam máme další dvě disciplín. A tam jsem to poznal teda jako nejvíc, že už jako do toho risku prostě jdu do toho naplno a buď to se zabiju nebo ne, to, co mají ty mladí kluci, tak to prostě už jsem nechtěl jakoby, riskovat, jo? takže a bylo to zná na těch výkonech potom, takže i tady, ta, tady po té stránce si myslím, že po té třicíce, když třeba už potom jsou děti, tak uh, může ovlivnit ten výkon. Mm -hmm. no, no, já, když, když, to, když to vemu, uh, vlastně ze svého pohledu, tak opravdu jako v těch třiceti ten život začíná být jako hodně komplexní, co se týče vlastně, když zvlášť, když máte rodinu. Tak vás naprosto chápu v tom, když říkáte, že pak se člověk jakoby tolik nemůže soustředit na jednu věc, protože může, musí zvládat prostě těch věcí víc. A tady, co říkáte, třeba o tom, o tom riskování. Tak to mě zase připomíná to, že vlastně v motosportu taky jestli vlastně jako je Formule 1 prej, údajně jako se jim sníží, když se jim narodí děti jako o nějakou vteřinu, minimálně hmm. prostě jakoby ten výkon, nebo respektive jako ta rychlost. Jo. Určitě, tomu věřím. Takže, takže to chápu. Já to mám z mýho, z mýho pohledu tak, že e, mě teď v minulém roce mě bylo 50, mm -hmm. takže zase teď jako mám odr odrostlé děti poměrně, už vlastně nepotřebuju nějakou péči ani mě, ani manželky, mm -hmm. takže já zase se vracím k tomu, že mám čas a víc, prostor, víc prostoru pro sebe, jo, takže Teď dokážu říct, že máme jako lepší sportovní výkony než ty, co jsem měl v 35 mm -hmm, například. Mm -hmm, jo? Protože opravdu mám ten čas, který jako začínám si jako sobě věnovat. Jo? A zase A myslím, je to si, důkaz, je to důkaz toho, že se to dá v každém věku, že jo? Přesně jo? tak. Že to tělo prostě je připravené. Nebo tom prostě mít v té hlavě to srovnané, co co vlastně chceš, že jo? No, přesně tak, přesně tak. Um, když, se, když se vrátíme k tomu deseti boji, vy jste říkal, že se cítíte teď líp a v lepší formě, než vlastně, když vám bylo 20. Díky čemu to je, si myslíte? No, uh, já si myslím, že mi hodně pomohl uh, silový trénink. Uh -huh. uh, snažím se v této oblasti vzdělávat. Uh, absolvoval jsem i, i nějaký stáže uh, s klukama, který opravdu tomu rozumějí, třeba s Dominikem Kondrasem nebo Kamilem Hajduškem z Českých Budějovicích, se kterými jsme furt v kontaktu a, a, a píšeme si o těch trénincích a, a vlastně jsme spolupracovali tři roky před olympiádou v Tokiu, takže tohle to mě opravdu jako hodně nakoplo v této oblasti a hrozně mi to pomohlo. A bavilo mě, jak, že si na sobě můžu zkoušet ty nové a nové věci, které jsem někde pochytil a začal jsem se cítit prostě díky tomu jako dobře mm -hmm. i na tom tréninku. Jo, no potom v, tom, v té atletice je, je těžký ty věci, nebo je náročné ty věci modifikovat do těch daných disciplín, takže zase jako to bylo nějaké zkoušení a nějaké, nějaké, nějaké zapojení těch jednotlivých prvků do těch atletických disciplín. Ale to je, to, to mě bavilo prostě jo. A, a myslím si, že he, jsem se v tomhle tom hodně posunul a že mi to pomohlo, že jsem zůstal zdravý. A tím pádem jsem mohl jakoby, trénovat. A když se mohl trénovat, tak jsem mohl uh, závodit že jo? A, a celkově se cítit psychicky líp. Jak si myslíte, že se, když to porovnáte třeba před těmi 10-12 lety, jak se posunul jakoby, ten trénink a ta příprava uh, těch sportovců? Není to, není to zas tak dlouhá doba. Na druhou stranu si myslím, že jako v rámci profesionální kariéry atleta je to dost dlouhá doba, protože to je jeho kariéra v podstatě. Jak se to změnilo? Kam se to posunulo? V Česku se to neposunulo vůbec, mm -hmm. ale v zahraničí se to posunulo hodně. A to je podle mě důvod, proč prostě nám ten svět odjel pryč. To slychávám pořád, mimochodem. Jako já jsem jo. tady měl jiný, jiný atlety a jiný vlastně lidi, lidi z klubů atletických a podobně. V čem je ten rozdíl podle vás? Co já si myslím, jako že hlavní prvek je ten silový trénink. Okay. Že se to posunulo tady po té stránce, protože to je jedna z klíčových věcí, mm -hmm. která v té atletice jako opravdu musí být promakaná. Jo? A jsou to, jsou to ještě další technologie a další jakoby, a, a, zkoumání na tréninku, moderní technologie, které se dají využívat na tom tréninku. Češi to nedělají, češi jsou prostě konzervy. A, a problém je, že ty trenéři jsou většinou i jako starý trenéři, anebo když jsou mladí, tak se nechtějí vzdělávat. Jo, Prostě razej tu teorii, fungovalo to v 80. letech, v 90. bude to fungovat i teďka. Mm -hmm. když to na, na tom západě můžeme vidět Švýcaři, Holanděni, Norové, kde byli před 15 lety, 20, 20. kdy ty nevěděli vůbec, ty nám nesahli ani pokotníky, že jo, v té atletice, když se bavíme o té atletice. Mm -hmm. A teďka jsou úplně někde. jinde, hlavně Norové, jo, protože prostě do toho nadspali peníze, zase je to hodně o penězích ale uh, o ty atlety se starají. Jo? a přesně starají se o ně, aby zůstali zdraví, aby prostě byli produktivní uh, v, tom, uh, v, tom, sportu. Jo? tady prostě mi to přijde, že to je pokus omyl. Hmm. Jo? a my nejsme Rusko, nejsme Amerika, aby jsme mohli uh, naložit na 20 kluků a z toho jeden přežije. A my budeme spokojení. Jo, tohle to my si tady prostě nemůžeme dovolit. No, takže to si myslím, že je jako by zásadní chyba, která, která se tady dělá a nevím, proč prostě Češi nemají nemaj, uh, tu potřebu se dál vzdělávat a, a poznávat nové věci. Jo. To si myslím, že tady hrozně chybí a, a potvrdili jsme si to i s klukama ze taky uh, z těch Budějovic že tohle to v Česku opravdu je. Hmm. To je zajímavé, protože na druhou stranu e, mám pocit, že tady je dost výrazný ten směr vlastně moderního biohackingu. E, lidi, kteří prostě se zabývají právě jako různými daty e, až moc, já jako biohacking moc jako nevýznávám ve smyslu toho, že je to pro mě strašně zaměřený prostě jako na čísla, na nějakou racionální funkčnost těla, e, což si nemyslím, že jako pro mě to není jako i moje cesta. Ale je zvláštní, ale to, jsou zase lidi prostě jako mimo, mimo, ten profesionální sport, jo? To je takový ten směr prostě spíš těch amatérů, kteří vyhledávají jiný nějaký po, směry. A, je zajímavé, že se to nedostává, nedostává do sportu, do profesionálního sportu, no. Nedostává, jo, možná někde jo, ale prostě v té atletice, v té atletice to není. Jo, tam tam uh, pořád jsou trenéři, který uh, jako řeknou, pokud se nepozvracíš na tréninku, tak si netrénoval. Uh -huh, uh -huh. Jo, teďka prostě uh, už jakoby jsou studie, kdy, uh, kdy, kdy, kdy se ví, že jakmile sportovec se dostane do téhle fáze, že zvrací na tréninku, tak už to je špatně, tak už jsme překročili tu hranici, tak to být prostě nemá. Jo, to má být kontrolovaný. měřit si laktáty prostě během tréninku, měřit si laktáty po tréninku, jo, a měřit si spánek, jak kvalitní mám spánek, jak dobře regeneruju, mám stravu, strava se tady vůbec neřeší prostě, jo. na těch střediscích uh, si řeší všichni, uh, buď to si vaří sami, anebo prostě chodí jako do restaurací, kam teda nechodí, protože to je drahý, že jo. takže mm. prostě hledá nějaký jako levný alternativy a tohle prostě to prostě, to je špatně prostě, ta, ta, ta strava to je základní motor prostě toho výkonu a tohle, tohleto se neřeší. Suplementace se neřeší, to si dělají všechno prostě sportovci sami. Mentální stránka se neřeší, taky sportovci si řeší sami. Jo, takže to neřeší, protože zase to stojí nějaký peníze. Jo, takže tohle to celý, celý, systém prostě je tady za mě takhle jako špatně, špatně nastavený. Je to, my, si, my si hrajeme na profesionální sport, ale profesionální sport to prostě není. Hmm, hmm. Kdybyste měl tu šanci to změnit, co byste změnil jako první? No, kdybych měl šanci to změnit, tak bych přesně začal se o ty atlety starat, i po té stránce. Aby měli dobrý zázemí, aby měli prostě kde trénovat, aby měli kvalitní, kvalitní zázemí, aby měli kvalitní fyzioterapii, masáže, aby měli kvalitní psychologii, aby měli dobrou, dobrou stravu, jo, aby prostě je někdo kontroloval jako pravidelně. Jo, a Tohle by bylo to, to hlavní, co, prostě, co řešit. No, aby, aby přes zimu měli pořádně jako kde trénovat, jo, protože ne každý si to může dovolit a udělá to, udělá to opravdu, kvalitní soustředění udělá opravdu hodně. Znám to z vlastní zkušenosti. tý práce, co jsem byl schopen udělat na soustředění, to jsem tady v životě nebyl schopen udělat v Česku. Jo, o toho se to prostě jmenuje soustředění, protože tam se opravdu jako má soustředit tam se má trénovat, koletně jíst a spát. Jo, a tam se udělá obrovský, obrovský množství práce. Přátelé, ústředním prvkem v mém protokolu dlouhověkosti je energetická koherence. Energetická koherence je stav organismu, kdy všechny jeho součásti fungují na své optimální úrovni a zároveň mezi sebou spolupracují, tak, aby ten efekt byl mnohanásobně vyšší a efektivnější. K tomu, abych dosáhl a udržel si energetickou koherenci v organismu, používám komoraterapii. Komoraterapie má tu koherenci přímo v názvu, protože to znamená koherence pomocí modulace různých záření. A jde o čtyři známý Energetické moduly nebo terapie, které se dlouhá léta používají ve fyzioterapii, v rehabilitaci a v medicíně, a je to infračervený laser, magnet, ultrazvuk a barevní světlo. Ale komra je dokonalá v tom, že tyto čtyři prvky, které váš fyzioterapeut používá běžně, spojila do jednoho přístroje a spojila je tak, že všechny tyto čtyři prvky Spolupracují mezi sebou na optimální úrovni a navzájem podporují své účinky. Komra funguje na úrovni buněk tím, že podporuje jejich energetickou, metabolickou a informační schopnost spolupráce a fungování, a tím pádem komru můžete používat na podporu funkcí buněk v jakýmkoliv orgánu nebo na jakýmkoliv místě vašeho organismu, které potřebuje pomoc v tom, aby se dostalo ze zdravotních potíží, ve kterých se zrovna nachází. A ty zdravotní potíže jsou většinou projeveny tím, že to místo anebo organismus jako celek není v optimální koherenci. To znamená, že buď v tom konkrétním místě ty jednotlivé buňky, které jsou součástí toho místa, toho svalu, například nebo toho orgánu, nemají dostatek energie, jejich metabolismus nefunguje na optimální úrovni, anebo informace mezi nimi je přerušená a nebo nefunguje optimálně. A to je vyjádřeno potom nějakým způsobem v tom, že nastává zdravotní problém. Pomocí komra. Vy můžete to konkrétní místo, ten konkrétní orgán ošetřovat a pomoct bunkám k tomu, aby se dostali k tomu optimálnímu stavu. Dát jim jednak impuls k tomu, aby se začali léčit a začali se zlepšovat, ale za druhý i na té biofyzikální úrovni jim pomohli s tím, že pomocí laseru, magnetu, ultrazvuku a barvy, nebo barevního světla. Pomůžete buňkám, aby vyráběli více energie v mitochondriích. Pomůžete jim, aby jejich metabolismus fungoval na optimální úrovni znovu. A pomůžete jim k tomu, aby začali mezi sebou lépe komunikovat. A to znamená, aby mohli lépe začít fungovat v tom, aby to místo jako celek začalo regenerovat. K implementaci komra používám tento nádherný přístroj, to je nejnovější generace přístrojů Komra. Je to přístroj, který můžete používat v klidu domova, vzít do sebou kamkoliv, například na trénink nebo na cesty a velmi jednoduchým způsobem pomocí zároveň různých doporučení v rámci uživatelského manuálu používat po, pro všechny vaše zdravotní potíže. Přátelé, o Komra si můžete přečíst ve článcích, který jsem napsal na svém blogu na live, kde jsem popsal, jakým způsobem já používám Komra, jaký jsou její účinky, které já vnímám jako nejdůležitější. Zároveň jako posluchači Atletic Longivity, kdybyste se rozhodli, protože si chcete pořídit přístroj Komra Pro, tak vám můžu poskytnout 10% slevu na nákup v globálním e-shopu Komra na www.komra-terapy.com. Tu adresu můžete najít v popisu tohoto dílu. Můžete ho najít též i na stránkách Athletic Longevity. A když přístroj chcete zakoupit a odbavujete košík, na e tak stačí zadat kód ATL10 a budete mít 10% slevu z celkové ceny vašeho nákupu. Vřele doporučuji Komru, kdybyste měli jakékoliv dotazy k tomu, jakým způsobem Komra působí, jaký můžete používat, jestli by byla efektivní pro vaši konkrétní potřebu, neváhejte mě kontaktovat a já vám rád nazdílím další své zkušenosti. Mějte se krásně, ahoj. Adame, díky čemu vy si myslíte, že, nebo čemu, čemu jako vděčíte za to, že jste se dostal na tom vrcholu v České republice, že jste vlastně byl mezi těmi nejlepšími deseti bojaři. Je to v nějakém talentu, je to v nějaký prostě Genetické danosti, nebo je to, je to nějaká kombinace? Je to otázka charakteru? Je to, je to od každého trochu, bych řekl. No. Uh, geneticky určitě jsem měl dáno. Jsem se, já jsem se považoval vždycky za jednoho jako z nejšikovnějších deseti bařů, uh, uh, takže to tam je, jakoby, uh, musím poděkovat rodičům a, a, a předkům, že to tam bylo. Ale uh, já jsem měl obrovskou vůli vždycky. No, já jsem v podstatě i ty všechny ty nejlepší výkony, co jsem udělal, byť třeba jsem od sebe očekával mnohem lepší výkony, že budu předvádět, tak jsem ty výkony dělal jako v, za první, ne teda úplně jako stoprocentně zdravý. to bylo zrovna to období, kdy jsem jako se trápil s achilovkama, ale ty výkony jsem dokázal udělat, i když se to třeba nepovedlo tom více bojo. Dám příklad třeba mistrovství Evropy, kde jsem získal stříbrnou medaili, tak já jsem byl po prvním dnu deseti boje, jsem byl na jedenáctém místě. A druhý den jsem vlastně skončil na druhým. Takže jsem opravdu druhý den i v té únavě, i v tom vyčerpání jsem byl schopen teda se schopit a silou, silou vůle a nějakou psychickou vyrovnaností jsem byl schopen ty kluky tam jakoby téměř porazit. No. Hmm. Vůle, vůle, když říkáte vůle, rodí se člověk jako s vůlí nebo, nebo ji nějakým způsobem tvoří během života? Jak, jak, to, jak tohle to vnímáte? Myslím si, že se, že se narodí, ale hlavně hlavně se to dá jakoby naučit, si myslím. Je to výchova? Vychovali vás jako někdo jakoby v tom, abyste, abyste využíval a měl dobrou vůli? Nebo trénoval svou vůli? No, já si ani nemyslím, ale v momentě, kdy uh, já jsem si uvědomil, že chci něco dokázat a uvědomil jsem si, že zatím fakt chci jít, tak prostě tam ta vůle musela být, protože kdyby tam nebyla, tak se nedostanu tam, kam jsem se dostal, určitě. Takže si myslím, že když si nastaví nějaký, nějaký cíl a řekne si člověk, že toho dosáhne, tak bez vůle by to nešlo. Mm, mm. A Co je pro vás disciplína? No, disciplína, to je jedna, jedna z klíčových vlastností. <laughs> kterou, kterou bych vštěpoval všem dětem skrz sport. Protože sportem tu disciplínu právě ty děti se ne, ne, vlastně nenásilně naučí. To je, to je něco, to je vlastnost, kterou se těžko, těž, těžko učí potom v dospělosti. No. Myslím si, že ten sport tomu hrozně pomůže. Že, že vlastně nenásilnou formou prostě to dostanu do sebe. No. Mm, a jak, jak se podle vás vyjadřuje disciplína třeba jako ve vašem tréninku, ve vaší přípravě? Mm, v tom, že ať se děje cokoliv, tak prostě na ten trénink půjdu. Mně nenapadlo, uh, nenapadlo, že bych uh, si rozmyslel trénink, protože venku prší, nebo že fouká, jo, nebo, nebo že se mi nechce, že jsem unavený, to mě nikdy nenapadlo. Mě nikdy nenapadlo, že bych prostě ten trénink uh, jakoby vynechal. Za celou svou kariéru mi to nenapadlo ani jednou. To si myslím, že je disciplína. Uh, jaká, jaká je, je, jako nejlepší vlastnost, kromě možná té disciplíny, teda, kterou sport dokáže člověka naučit? Ten tah na branku. To si myslím, že v... Ty sportovci musí mít a musí se to naučit, tak bez toho, bez toho by to nešlo. Takže tak na branku a potom zvládání stresu. Máte na to nějaký recept třeba u vás, jak to bylo, jako, nebo jak to je se stresem? No, já jsem. <laughs> Mně se to těžko jako uh, posuzuje, protože tím, jak já jsem ten desetiboj vždycky měl uh, jako obrovský rád a obrovsky mě to bavilo tak jsem ten stres jako zvládal líp, přijde. <laughs> že, že, když prostě a, se jako přišly nějaký těžký chvíle, kdy už jako v tom deseti boji, že ho přijde prostě nějaká únava a už jako i ten mozek jako vypíná, tak a, pořád jsem si říkal, ty ale jako, je, to super, jako, dokončím to, budu frajer, s klukama si prostě poplácáme, budeme mít za sebou nějaký příběh další. A o tom je ten desetiboj boj, jako na tom je ten boj opravdu krásný a odlišuje se od těch dalších disciplín, protože my tam prožíváme nějaký příběh. Každý ten závod je nějaký příběh, trvá to dva dny, my tam nejsme jako deset vteřin, jako sprinteři, kteří si ani nepodají ruku, ani se nepozdraví, jo, nemají se moc v lásce. To my, my prostě nemáme, protože víme, že ten, každý ten kluk, který dojde do cíle, tak vlastně je vítěz. Jo. A, a ten příběh, ty, ten, ty zážitky prostě, to nenajdete v jiných disciplínách. Jo, tam někdo může jít úplně suverénně na prvním místě a zakopne na překážkách, jo, nebo přešlápne třikrát v dálce. Prostě tam to je tak nevyzpětatelné a to právě jako nás drželo vždycky pohromadě, že jakoby, i když někdo na, je absolutně první, tak my prostě jsme pořád kamarádi a podporujeme se, no. Takže tohle to bylo, to, to, to bylo to, to mě bavilo jako asi nejvíc, no. A mě přijde taky z toho, co říkáte, že to je disciplína, u který vlastně člověk do, nikdy dokonce neví, co bude. pádem... Hmm. Ne, do posledních metrů, jako tam. To nesmí zdávat, protože se všechno tak. může stát, že jo? Přesně tak, přesně tak. A to bylo taky, taky na tom deseti boji, no. že uh, první den v podstatě závodili atleti a druhý den závodili desetibojaři. První den to bylo hodně v rychlosti, to byly hlavně sprinteři, skokani, takže tam po prvním dnu byli jako, ty kluci někde jinde a druhý den potom přišly dvě vrhácké disciplíny, kokotyči, která jako většinou jakoby, uh, to pole taky úplně rozstřídí, řekněme, a už je tam víc jasno. Překážky taky nebezpečná disciplína, ještě v té únavě, že jo? protože nemáme moc času jako zregenerovat, moc času se vyspat po tom prvním dnu, takže ten druhý den až byl o té vůli, a, a o tom prostě se kousnout a, a zvládnout to až, až do konce. No. Takže tam prostě se nevědělo do posledních metrů, kdo kdo to může vyhrát. No. Mm. Přišla mě zásilka s Full Nutrition. Wow. První věc, kterou tam mám, je Daily Essentials For Men. To je věc, kterou beru dlouhodobě. Je to vyvážená kombinace mikronutrientů, speciálně dělána pro muže. Další, co pravidelně používám od Low Nutrition, je Recovery Drink. Recovery Drink je záležitost, kterou beru vždy po tréninku, proto abych urychlil a zlepšil regeneraci organismu a dovolil si trénovat každý den. Další jsou EAA Flow, speciální kombinace aminokyselin. Další věc, na kterou jsem se strašně moc těšil, tak to je Longevity. Tohle je už třetí generace produktu Longevity. Je to kombinace přírodních doplňků výživy pro zpomalení stárnutí buněk. No a poslední věc, na kterou nedám dopustit a kterou beru pravidelně, tak to je Nutrition Magnésko. Vy všechno tohle to můžete mít taky a můžete to mít i s 10% slevou, když využijete kód ATL10. To je, mě, mě napadá vlastně řecký, řecký výraz kolaka gatia, což vždycky bylo něco, co mě prostě jako hrozně, hrozně, jako inspirovalo. Taková ta, takový ten ideál vlastně jako člověka, který je sportovně, tělesně a, a mentálně vlastně rozvinutý a Přijde mi, že ten desetý boj je vlastně nejblíž tady tomu ideálu, ne? Je to tak, určitě. Já to taky tak vnímám. A i když jsem vlastně jako malý sledoval Olympiádu v Sydney, státu, mm. si pamatuju u televize, a ten táta mi říkal, ale podívej se tady na ty chlapy to jsou prostě, to jsou, jako dokonalí atleti, Podívej se, jaké mají postavy, jak jsou prostě, jo, a jak jsou schopní jako koordinačně. Podívej se, jak jsou schopní skákat o tyči a běhat překážky a běhat patnáctistovku, jo. Podívej se, jak jsou všestranní, To jsou opravdu jako, to jsou elitní sportovci, jo. Já jsem na to koukal jako prcek, a řekl, to mi se to líbí, to. Teď tam byl Tomáš Dvořák, Roman Šebrle, že tam měl medaily. Já jsem říkal, to mi se to líbí, ještě Češi, v tom byli prostě dobrý, jo. jsem říkal, to, tak to chci dělat prostě. A od té chvíle jsem nezapochyboval, že bych to nedělal. Jo, už od, od Olympiády v Sydney bych řekl. No. Hmm, hmm. Pro mě je hrozně důležité tady to slovo všestrannost, jo, protože to je co, co já zjišťuju uh, u sebe. Já jsem nikdy nedělal žádný jako závodně a žádný sport, ale dělal jsem těch sportů hodně um, a, a vždycky jako mám základ gymnastiku. A mi přijde mi, že ta gymnastika v tomhle je výborná, i když samozřejmě potom, když člověk dělá už závodně a soustředí se třeba na jedno to nářadí a tam ta vlastně jednostrannost taky jako do toho vchází. Ale já mám pocit, že mi to dalo jako vynikající, vynikající, základ pro jakýkoliv jiný sporty, který jsem potom potom, potom zkoušel, jako hrál jsem Hans-Palku ligu jako na nějaký nějakých vyšších ligách. Fotbal začínal jsem vlastně jako, já nevím, ve 30 to hrát, jo? Mm -hmm. a, takže ta všestranost mě přijde prostě, že je strašně důležitá jako pro ty pro ty sportovce. Určitě 100% souhlasím. Uh, já mám i názor, že by všechny děti měly začínat uh, s atletikou a s gymnastikou tady ta kombinace je dveře prostě do dalších sportů a využijou to jako v dalších sportech. Takže to bych určitě byl rád, kdyby rodiče vnímali takhle jako stejně. No a ta všestrannost je důležitá. I u té atletiky by měly začínat ty děti s, s více bojem. Když se podíváme třeba do minulosti, Bára Potáková, Zuzka Hejnová, Kudlička, Svoboda, jo, i vlastně manželka Denisa, že jo, tak všichni začínali s více bojem až potom vlastně se rozhodli, že budou dělat nějakou jako jednotlivou uh -huh, disciplínu. Uh -huh. jo, a tím, že prostě měli opravdu, uh, byli ty trenéři byli prozíraví, a, a dělali s nimi tu takým tak jim to ohromně pomohlo potom do té další kariéry. Takže já nezastávám názor a děje se to taky u, u nás dost často, že specializují už žáky, dorostence na nějaké jednotlivé disciplíny. Za první zdravotně je to dost, dost nebezpečný a za druhý uh, je to přestane bavit ten deset boje tak roz, nebo ten více boje tak rozmanitý, že tam pořád jako ty děti to baví. Pořád prostě dělají něco, přesně dělají nějakou gymnastiku, aby skákali líp že jo. Dělají rychlost, skáčou do dálky, Furt tam prostě je ta rozmanitost obrovská. A když dám 15-letému dítěti skákat trojskok, tak si myslím, že to prostě není úplně ta správná, správná volba. Takže i, ten, i ten víceboj bych doporučoval, aby se dělal v té atletice, hmm. dokud to jde. Co si myslíte obecně tady o tom, vy jste to teď možná možná i řekl, no? jako o tom trendu, um, aby, aby se opravdu ty mladí sportovci dostávali na vrchol co nejdřív. Jo, já, já to sleduju všude momentálně. Je to úplně ve všech sportech, což znamená, že potom jako ty, ty sportovci prostě jako přesně jako já, ani do těch 30 nevydrží, protože jenom málo kdo podle je to, mě. Je to trend, je to trend, je to i podle mě chybou toho systému, no. Uh, trenéři, kteří trénují tady ty děti uh, někde v préry, že jo, prostě uh, a ví, že jim odejdou pryč, až přijdu do toho věku juniorů nebo do té dospělosti, tak z nich prostě se snaží vymačkat, co to dá, že jo, aby prostě uh, tam ty výkony udělali, že jo. jo. protože potom jim odejdou, oni z toho vlastně už nic jako nemají, že jo, ani si nikdo nebude vědět, že trénovali někoho takový dlho. Takže je málo trenérů, který by předávali, který by je hezky vychovali. Já jsem měl teda štěstí, že jsem měl skvělou trenérku, paní Šrámkovou, která už jako od začátku počítala s tím, že mě předá do té Prahy k tomu Tomášovi Dvořákovi. Jo? A teď, aby mě předala opravdu připraveného, abych byl schopen ten desetiboj prostě dělat a abych něco dokázal v té dospělosti. Jo? takže já, když jsem v do... první rok v dorostencích, jsem byl na desátém místě na mistrovství republiky a byl jsem z toho prostě špatný. A říkal jsem si, tak mě tady všichni porazili, já chci být ale nejlepší, já jsem desátý, že jo. A ona mi říkala, buď úplně v klidu, já ti připravu, aby si prostě byl nejlepší v dospělosti. A ne teď, že jo. Já jsem, tomu nechtěl, jako mě, to, mě to štvalo, že já jsem tomu, že bába si tady něco tak kecá, že jo? Ale, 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 prostě druhý rok jsem tam ty kluky úplně zničil a vlastně od té doby už až do té dospělosti mě nikdo neporazil. Mm. Takže opravdu měla, měla pravdu a, a na tuhle tu chvíli mě, mě, připravovala, že pak mě předala tomu Tomášovi Dořákovi a, a tam už jsem teda dělal ten desetiboj jako takový. Takže tohle to je důležitý. No. Kdo vás nejvíc ovlivnil v kariéře? Teď se zmínil dvě jména. Vůbec v tom sportovním vývoji možná. Mě obrovský, obrovský, uh, mě dal Tomáš Dvořák, co to se týká jako techniky a vůbec toho náboje do, to, do, toho deseti boje, no. protože to byla že jo, pro mě modla, modla, přijít jako v 16 letech takovýhle, takovýhle star, takovýhle jako osobnosti deseti boje. Uh, tak to mě jakoby obrovsky, obrovsky, motivovalo a on byl opravdu ještě šikovný trenér, co se týká těch, těch, technických věcí, takže mě naučil, měl to hodně propracovaný a, a měl, řekněme, takový, takový fígle, jak ty pohyby správně jako se naučit. A to mě podle mě ohromně dalo. A já v podstatě jsem ty principy, které který mě učil tehdy v těch v 16 až 20 letech, tak já jsem z toho čerpal do doteďka. Mm -hmm. Takže uh, všechny ty disciplíny, uh, když se mi něco nedařilo, tak jsem se zase vracel principiálně zpátky k tomu, co vlastně, na co jsem myslel v těch 18 letech. A, a to mě jako hodněkrát zachraňovalo. Takže uh, ten základ, uh, abych to prováděl správně technicky, tak to, to jsem dostal od něj. No. Mm -hmm. Charakterově, kdo vás ovlivnil nejvíc třeba? To určitě táta. Jo, no, to si myslím, že určitě táta, se kterým jsme probírali a furt prostě probíráme úplně všechno. A táta, tá, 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 opravdu jako velký, velký vzor, co se týká jakoby charakteru a nějaký jakoby hrdosti, takže tam jsem měl velký vzor, určitě. Jaký vlastnosti vám předal? Hmm. No, Hmm. Myslím si, myslím si že, že, ta vůle tam taky bude dost, dost od něj. A, a přemýšlet jako dost racionálně bych řekl. Že se dokážu jako s nějakým klidem nad některýma věcmi zamyslet, než, než něco udělám. No. Takže mít nějaký vlastní názor. Hmm, určitě, stoprocentně. Hmm. To je, to je rozhodně, rozhodně důležitý, si myslím, aby se člověk nenechal prostě vést jako nějakým davem a no. nějakým davovým myšlením. Ale jako. <laughs> Přesně tak. <laughs> uh, Adame, máte nějaký sportovní vzory? Třeba i z jiných sportů? Ne, A nikdy jsem neměl. Jo, tam jediný, jediný, co tak jsem měl uh, toho Tomáše, a, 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 Romana jako takový spíš vytyčený body, kam chci jako směřovat, ale ne, že bych jako k ním nějak jako vzlížel, že bych prostě chtěl být jako oni, ale já jsem spíš chtěl být tam, kde oni. Jo, ale že bych měl nějaký vzory, který bych měl vylepený v pokojičku na plagátu, tak, tak to rozhodně ne, ne. Ne, ne, ne. A e, nějaký oblíbený sport, kromě, kromě, ty atletiky a toho deseti boje? Sledujete nějaký jiný sporty? Zajímá vás? Hmm, ne, sledoval sl sl jsem teďka, hokej, byl světa. Fotbal jsem neviděl ani jednou. OK, OK. <laughs> jo, a, já se těším, až teďka po té kariéře a budu mít, pardon, víc, víc prostoru zajít si na běžky do přírody. Běžky mám hrozně rád a, a hrozně mi to jako štvalo, že jsem a, prostě v té sezóně nemohl si zajít na běžky. Mám rád hrozně jezerky, že jo, tak já pocházím od Turnova, takže to jsem to neměl daleko a nebo, nebo si zahrát s klukama hokej. Prostě tyhle ty věci, jakoby, ty jsem byl ochuzený díky tomu sportu a hrozně se těším, až prostě si to teď uh, pro radost vyzkouším. Mm -hmm. Když jste v kariéře uh, si musel máknout nejvíc, překonat největší překážku, prostě, abyste, nevím, abyste zvládl situaci. Tam nejhorší, nejhorší situace byly, když, když jsem se zranil. A, a, musel jsem vlastně se vrátit zpátky. Tam u toho, a nemyslím si, že jenom, jenom, u deseti boje, ale vůbec obecně u toho sportu je strašně důležitý zůstat, zůstat jako zdravotně na tom dobře, protože se na to dá navazovat pořád. Jo, takže udělám jeden rok nějaký výkon, zůstanu zdravý a příští rok na to navážu a už se zase posunu dál. když, když se zraním, tak se zase vrátím o kousek zpátky, pak se vracím tam, kde jsem byl. Jo a už třeba ten vlak nikdy nedoženu, což jako byl, byl můj případ, jo? takže uh, prostě v mm, deseti boje je nebezpečný, co se týká tady těch zranění a, a já jsem toho měl dost, těch, těch nešťastných a to bylo pro mě jako nejhorší uh, vždycky se vrátit zpátky a věřit tomu, že opravdu budu ještě lepší, než jsem byl je, je nějaký selhání nebo nějaká prohra, kterou si vážíte a nejvíc vážíte, kvůli tomu, že třeba vás něco naučila a nějak posunula prostě v tom pohledu na, na sport? Každá, každá prohra mě někam posunula. Já nemůžu říct, jako že by... Já jsem vždycky to vnímal jako všechno špatné k něčemu dobrý. Vždycky, jo. A myslím si, že to je správný, přístup, protože jak se z toho psychicky dostat, když se něco stane. Ale potom postupem času vždycky se mi, uh, vždycky jsem si uvědomil, že to fakt tak bylo, jako, že vždycky přišlo něco jako pozitivního na tom, co se mi stalo. A kdybych neměl ty zranění, tak nezačnu přemýšlet o, o, tom, o tom tréninku jako takovým, o tom, o tom silovém tréninku. Jo. Kdybych se nezranil, tak prostě si jedu pořád to stejný, co tady přesně fungovalo v 80. a 90. letech. Mám naučený tohle a jedu prostě tohle to, když to ty zranění mě donutily vždycky jakoby přemýšlet. Ať to byla strava, ať to byla prostě suplementace, ať to byl ten silový trénink. Prostě musel jsem, byl jsem nucený prostě uh, se nějakým způsobem dovzdělávat i, jako, i mimo ten, uh, ty disciplíny jako takový. A bez toho prostě bych se k tomu vůbec nedostal. Takže za tohle jsem, jsem ohromně rád. Mm -hmm. A co se týče vlastně jako ty dlouhověkosti a ukončení kariéry, jaký máte názor jako na sportovce, který, sportovci, který třeba právě, když se vrátím k tomu, co to jsme probírali na začátku, jo? a zůstávají, zůstávají jako aktivní potom, když už prostě nepodávají ty výkony a, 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 i přesto, že prostě jako to okolí na ně tlačí, aby prostě odešli a oni prostě zůstávají, jo. jaký na to máte názor? No, myslím si, že to může být dost často způsobený tím, že nemají jinou možnost, nevědí, co budou dělat a bojí se toho. Ale rozhodně nesouhlasím s tím, aby jako je společnost do něčeho tlačila. Teď jestli tu disciplínu nebo jestli sport mají rádi a dělají to jako s, nějakým, s nějakým nadšením a furt jsou schopní podávat nějaký výkony, tak proč by to jako, jako nedělali, že jo? Jo, já jsem se, taky jsem to zažil, prostě už mi všichni říkali, už jsi jako už starý, už ty výkony taky neděláš. Dobře, ale pořád jsem byl schopen dělat přes 8000 bodů. Kdo to tady dělá, že? jo? kolik lidí to dělá ve světě? Jo, a jako je, je, jedno, že jsem dělal jakoby dříve víc bodů, ale prostě pořád jako jsem na nějaký jako evropský úrovni. A, a, tak jo, a, a navíc Navíc pořád jako by jsem byl schopen být jeden by z nejlepších uh, v reprezentaci, takže nevím, proč by mě přesvědčoval že jsem starý, že se na to mám vyprnout. Že jo? jo? Takže tohle uh, s tímhle rozhodně jako nesouhlasím. No? Když prostě ten, ten, člověk pořád uh, je schopen být na úrovni profesionálního sportovce a pořád někde bojovat o nějaký jako hezké místa, tak nevím, proč by měl končit jenom proto, že už prostě má 35 nebo ještě víc, že jo? A jak by si dokázal uh, za vás atlet prodloužit kariéru, co by musel, my jsme spousta věcí zmínili, samozřejmě o tu péči a tak dále, ale co, co je nějaký, nějaký to, jak já nevím, hlavní, hlavní prvek, přístup, který si myslíte, že by se mohl zasloužit o to, aby ten sportovec zůstal vlastně jako v dobrý formě i do pozdějšího věku? Hmm, to, je, to je to, o, o čem jsme mluvili. No. Ale jako je, je důležité si udělat ty správné návyky už v mladém věku. Už prostě, aby uh, už od těch uh, dorostenců juniorů, aby prostě už jim ty trenéři jakoště nějaké správné návyky. Protože ono se to potom nabaluje, že jo? Když, uh, když jsou ty sportovci mladí, tak nic neřeší. A ono všechno jde tak jako, tak jako samo, že jo? Prostě a dělají cokoliv, a jí cokoliv. Jo, ať trénou cokoliv, tak prostě jako ty výkony jim prostě nějakým způsobem se pořád zlepšují, ale ono potom na nějaká hranice prostě moc to nabaluje a potom přijde nějaký zlom a ten zlom může přijít jako ve 24 klidně, jo? Jo, a ze kterého se třeba už jako nehnou. Takže uh, rozhodně ty správné návyky dávat už těm mladým sportovcům a myslím si, že potom uh, jsou schopní uh, už automaticky až do toho pozdějšího věku prostě pořád si tohleto hlídat a, a určitě jim to pomůže. Snažíte se tohleto nějak předávat dětem, se kterými teď vlastně se vlastně potkáváte na kempech? Uh, snažíme, snažíme, ale největší problémy v rodičích. Tam prostě, mm -hmm. když ty rodiče uh, doma se nesnaží ty správné návyky těm dětem navodit, Uh, tak jako to je boj s, s větrnými mlýny, že jo? s tím se nedá nic udělat. Takže uh, to je jakoby těžký, no, ale ono je to těžké jako celkově tou dobou, že jo? protože uh, mám doma dvě holčičky, že jo, a, a, a... prostě je to, je, je to těžký, no, přijde a babička a tamhle a tamhle sousedka, a ta kamarádka přinesou něco nezdravého, že jo a, a, jo, a ten to chutná, že jo, a pak už to tamhle někde vidějí a už to chtějí, a začnou se vztekat, že jo, a my ať máme klid, tak jim to dáme, že jo? jo a už to prostě jede. No. Takže není to úplně a, není to úplně jednoduché, no, chápu mm, to. Mm. – Chápu to. Rozumím tomu. Um, Adame, vy jste, vy jste zmínil párkrát nějaká zranění, ale vůbec jsme se jako na tohleto téma nepodívali. Mě by zajímalo, uh, jakým způsobem jste ty zranění řešil. Jo? Když to vememe tak, že bychom mohli dát nějaké rady uh, i amatérským sportovcům, jak na to, aby se vyhýbali prostě zraněním, nebo když se zraní, tak vlastně jaká je nejlepší cesta k tomu, aby se z toho zranění dostali a vrátili se zpátky jako do dobré formy? Jaký jste měl přístup tady k regeneraci? Na, na co jste nejvíc nějak jako trpěl? Sportovně. No, trp, trp, já jsem trpěl vždycky na, na achilovky a kotníky. Uh, kotníky, <laughs> protože jsem několikrát opakovaně měl utrhlý vazy komplet většinu na tyči, když jsem blbě spadnul. Mm -hmm. a jednou na disku a jednou i na fotbale, že jo, prostě jsem, to přesně to, když jsem se jednou rozhodl, že si v rámci rozcvičky zahraju fotbal, že jo, jo. takže takovýhle, takovýhle, zranění jsem mýval a, a ty to možná jako bylo dost s tím, s tím kotníkem, ta achilovka, že to potom jsem přetěžoval v nějakým špatném špatným směru. Uh, ale uh, za mě byl vždycky důležitý něco dělat. I když jsem se zranil, tak jsem musel něco dělat. Něco prostě... Uh, prostě za mě, za mě je to nejhorší, co může být. Sednout si na gauč a zvednout prostě nohu nahoru a ležet a čekat, až to přestane, nebo až se to vyléčí. To trvá strašně dlouho, ale když prostě ten mozek dostává impuls, že se něco děje, že prostě je potřeba jako pořád jako to tělo nějakým způsobem vy, vy, vybudit, tak se to i rychleji zregeneruje. Takže když jsem měl ty kotníky nebo achilovky, tak jsem jezdil na kole. Samozřejmě ne hnedka potom, že jo, ale prostě jakmile otok nějak, nějakým způsobem trošku opadnul a už jsem se mohl dostat k tomu kolu, tak, tak jsem jezdil na kole. Jo, nebo jsem cvičil s gumama, nebo jsem prostě cvičil vršek, jo, v posilovně. Prostě furt jsem něco, něco dělal a musím říct teda, že jsem uh, to zvládnul strašně rychle vždycky. A myslím si, že to bylo díky tomu, že jsem opravdu tomu mozku dával ty signály, že jako ne, teďka jako se nedáváme pauzu. Prostě teďka je potřeba tomu tělu jako dát impuls, že se má jako rychle vyléčit. Jo, a i co se týká třeba svalových zranění, tak je teďka je jako dost už studií, které na to ukazují, že je potřeba co nejdřív něco dělat. Mm -hmm. Jsou nějaký terapie, technologie, které třeba jste vyzkoušel, které se vám nejvíce usvědčily? Já jsem měl nejradši a zase jak kdy, jak, jak prostě jaká byla únava, jaký byl trénink následující den a jaká byla fáze přípravy. Takže nej, nejlíp asi mi fungoval tekar. Mm -hmm. A, a No, občas teda i jako rázová vlna, což jsem jako nedělal tak často, ale, ale někdy prostě, když už, a, když už jako to bylo hodně všechno zatažené, tak jsem to rád jakoby uvolnil tou, tou, rázovkou, ale pak právě přesně bylo, bylo dobré mít volno druhý den. Takže to jsem, to jsem. A, a potom jakoby kvalitní masáž, to jsem využíval jako úplně nejvíc ze všeho. Jo, ale je dobrý narazit opravdu na kvalitního, kvalitního maséra, protože ne ne každej, ne každá masáž je stejná, no. Mm, mm. Je nějaký, nějaký, třeba mítus o profesionálním sportu, který, který byste chtěl vyvrátit? Jako profesionální no. sportovec, jako že no. lidi třeba si myslí něco, co prostě vůbec není pravda. No myslím, no, už jsme, už, jsme, to tady naťukli. Myslím si, že je mýtus to, že po třicítce nebo už jako před třicítkou se začne snižovat rychlost. Myslím si, že se to prostě dá, dá budovat do mnohem vě jako většího věku, než, než prostě jak se, jak se, tvrdí, že prostě ve 20 a ve, 24 prostě je vrchol rychlosti a pak už to půjde jenom dolů. Nevěřím tomu. A jsou výjimky a je to vidět i ve světě. A i u nás v podstatě taky. Hmm. A něco, co se týče vlastně, já nevím, třeba to, že um, obecně jako společnost prostě vnímá profesionální sportovce nějakým způsobem, ale vlastně když se nepodívají do, tom, do, do toho zákulisí, tak uh, je něco takového, co vás napadá, tak vlastně zjistí, že to je úplně jinak. <laughs> no, tak obecně se, se, se setkáváme s tím, že si uh, společnost myslí, že když se objevujeme někde tamhle v televizi a jsme profesionální atleti, tak že jsme, že jsme boháči a že, že, a že se máme jak fotbalisti nebo tenisti, ale vlastně prostě ta realita je, je úplně jiná. To, to, co se společnost třeba jako neuvědomuje, no, že a, ta atletika není úplně bohatý sport. No. Ok, ok. Adame, já jsem natuknul ty kempy uh, vítězů, který, který vlastně teď s manželkou provozujete už pár let, jestli se nepletu. Mm -hmm. uh, jak se vám daří v těch kempech? Jak, jak, to, jak to funguje? Máte hodně dětí? Máte zájem o těch kempech? Máme aktuálně přes 550 dětí pro tyhle prázdniny. No. Teda už máme, za sebou, už máme za sebou jeden, jeden turnus teďka. A my jsme to začali vnímat jako poslání začali jsme to vnímat jako poslání, že ty děti se musí hýbat. Jo, kor, kor v dnešní době je to, je to opravdu jedna z klíčových věcí a my jsme to založili na tom, aby ty děti, děti měly radost z pohybu aby jsme v nich neudělali přesně nějaký blok. To, co se jako stává dost často a vnímáme to tak, že kluby naberou obrovské množství dětí, na obrovské množství dětí jsou tam dva trenéři, kluby jsou spokojený, získají nějakou dotaci, dají jim tam prostě nějaký společný trénink, není tam žádný individuální přístup, dají jim prostě běhat kolečka nebo něco, jo, a tím dětem to znechutějí. A vnímám to vlastně, a co se bavím s těma dětmi na těch kempech, co dělají tu atletiku, tak mi jako ve většině případech mi říkají, že se tohle to děje, což my jsme nechtěli. A my tam nemáme jenom atlety, my tam máme i jiní sportovci, protože věříme, že tu atletiku využijou i fotbalisti a, a tenisti a, a i hokejisti. A ale prostě chceme, uh, chceme naučit základy atletiky, základy koordinace, jo, nějaký, nějaký dynamiky, uh, zlepšení kognitivních funkcí, ale všechno formou hry, aby ty děti vlastně si neuvědomily, že, že vlastně trénují, ale pořád je to bavilo. Což věřím, že se nám daří a máme obrovsky pozitivní ohlasy od rodičů a i od těch dětí, takže uh, tímhle tím směrem bychom to chtěli dál rozšiřovat. Mm -hmm. Máte nějaký další projekty, takhle jako sportovní, který, který chystáte, jako, který byste chtěl dál rozvíjet? Já mám nápadu hodně. <laughs> jako o nápady není nouze. <laughs> ale, ale právě teď mám radost z toho, že už jsem skončil ten profesionální sport, okay. že už jsem dokončil školu a že se na to můžu vrhnout. Takže bych uh, rád bych uh, dělal i soustředění se spaním, protože teďka děláme jenom příměstské tábory. Mm -hmm. Rád bych dělal i, i pobytové uh, soustředění pro děti ze všech koutů republiky na nějakém hezkém místě. A nebo prostě založit akademii, kde bychom působili by na denní bázi a trénovali buď už výkonnostně, nějaký juniory třeba, a nebo pořád prostě děti, ale uh, prostě na týdenní bázi, nebo řekněme třeba dvakrát týdně, že by tam uh, ty děti jako docházely trénovat pravidelně. A vyloženě více boj, anebo, anebo prostě komplexní ne, sportovní komp příprava? Prostě. Komplex, komplexní komplexní příprava. Uh -huh, uh -huh. Já jsem si pohrával s tou myšlenkou, že bych uh, se stal trenérem, jako profitrenérem deseti boje. Myslím si, že bych uh, tam nějaký svoje kvality určitě přines, protože jsem prošel jako řadou, řadou zkušených, zkušených trenérů a i sám jsem se vzdělával v některých těch oblastech, ale ještě si to musím jako pořádně, pořádně urovnat, a jestli teda bych do toho šel nebo ne. Mm -hmm. Tak možná je v tom ta šance jako mě to zase změnit, přinést něco nového. No to právě nevím, jestli tam ta šance je. Okay, okay. Jo, to, to se prostě jako uvidí, jak, jak se rozhodnu, no. Ale momentálně teda vidím jako větší, větší můj větší přínos uh, obecně prostě v tom, v tom pohybu, v tom uh, radostném pohybu pro ty děti. Kde se vidíte za takových pět let? No, za pět let. No v ideálním případě bych přesně měl už nějakou vybudovanou tu akademii, kde, uh, kde už bude zaznívat třeba v, v televizi v nějakých mladých sportovců, že, že prošli naší akademii a že jsou za to strašně rádi, že, že jim to pomohlo, že je ten sport baví a že, že je to někam posunulo. Mm -hmm. to, by, to by za mě bylo obrovsky hřejivý. Super, super. Skvělý. Adame, já mám poslední otázku. To je taková ta moje tradiční zavěrečná otázka, kterou kladu všem svým hostům. Jakou, nebo jaký byste tu chtěl nechat odkaz všem lidem, kteří by chtěli zůstat aktivní do co nejvyššího věku? Jsme u té dlouhověkosti. Co bych jim chtěl poradit, aby zůstali? Aby zůstali co nejdéle aktivní prostě, nebo zůstali aktivní do co nejvyššího věku. Tak je to úplně, úplně jednoduché, jako jestli si chtějí tady užívat uh život a, a svět, co nejdíl, tak prostě se musí musí se hýbat. Hýbejte se. Hýbejte se prostě. Není <laughs> Kdo... jako já myslím, že nakonec je to opravdu takhle jednoduché, Je to je to prostě jednoduché, no. Je to čím dál těší, no. V dnešní době lidi strašně spohodlněli a zlenivěli, a přitom je to o tom prostě jako akorát jíst a, a hýbat se, no. Skvělý. děkuju, děkuju Adame, děkuju moc krát. Díky za hostování, bylo to, bylo to super. Já mám rád to opravdu rozhovory s profi protože jsou s ním s tou sportovní duší. Děkuju, že jste byl mým hostem. Já děkuju a ať se daří. Děkuju moc, Děkuji. Přátelé, Adam Sebastian Helcelet byl naším hostem dneska. Já doufám, že se vám ten rozhovor líbil, stejně jako i mě a děkuju, že jste se podívali anebo jste ho poslouchali až do konce. A pokud se vám rozhovor líbil, tak vás prosím, abyste ho sdíleli dál, aby se dostal k co nejvíce lidem. A pokud Atletic Longevity neodebíráte, tak se staňte odběrateli na jakýkoliv s platformem, kde Posloucháte tento díl a poslechněte si ty předchozí, protože tam mám spoustu dalších skvělých hostů. Moc krát děkuji za přízeň, mějte se krásně a uvidíme se s dalším hostem v Atlety Klonživity. Ahoj!